Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším videem ze hry Stellaris. Minule se nám ta situace trošku zamotala tady úplně. Protože Raltekové vyhlásili válku Obadinům. Respektive i Huskům. My jsme se k ním přidali, k Raltekům. Takže teďka, ačkoliv to tak jakoby diplomaticky úplně nevypadá, tak jsme ve válce s Raltekam, tak jsme ve válce s Obadinama a s Huskama nejspíš. No, je to zajímavé. Brugan Republic tady mají lodičku. Co to je? Ukira. Jo, ty tady zkoumáš. Dobře, protože minule jsme toho skutku příliš nenahráli, co se času týče. To se příliš nespustilo. Jsem to měl většinu dobu. Po většinu dílu jsem to měl zapauzovaný. Počká, pustíme to. Anomálie, proč ne? Potřebujeme nějaký minerály zase. Jsem si říkal, tyjo, mám, kolik mám tisíc minerálů, hezký, nice. Postavil jsem pár věcí, postavil jsem pár lodí a už jsem zase na mizině, víceméně. Jsme teda strašně v mínusu, ale strašně v mínusu s energy kreditama. To je všechno v rámci toho pitomýho sektoru, který já nevím, co tam děláte, bláho. Já nevím, co oni blbnou. Co oni blbnou v tom? Už je odotročili. Já je normálně osvobodím. Emancipovat všechny. Jasně, emancipovaní. Tak. Budete emancipovaní, tyhle se stěhují ještě ke všemu, já zasáhnu normálně do toho sektoru, protože tohle se mi fakt nelíbí. Počkej, proč je tahle planeta najednou? Proč je tahle planeta najednou, jakože není součástí toho? Proč nemůžu... Stellaris, ty mě zlobíš. Tak tahle planeta je graficky znázorněná, jakože není součástí sektoru, protože kdyby byla, tak je takhle hezky modrá. Přesto všechno je ale součástí sektoru, protože já nemůžu přesouvat populaci. Zajímavé. Kde se nám to na Romziru zase nám utočej? Tady se nám, co jsme to chytli? Konstrukční loď další. A další konstrukční loď jsme tam odchytili. Takže výborně. Oceán pod ledem. Hloubkové skeny planety Bivham 6A odhalily obrovský oceán zahřívaný hydrotermálními nějakými proudy pod ledovci, které zakrývají povrch té planety. Vědecký důstojník Ostrus vyslal sondy z lodi Zedius Lorot Keldaren, které se provrtaly přes několik mílí tlustý led a nalezly vlastně pod tou ledovou krustou v oceánu bující život. Budeme potřebovat více surovin, abychom provedli hlubější studii. Vlastně, abychom zajistili všechny ty formy života. Všechny ty unikátní formy života, které se nachází v tomto oceánu. Zajímavé. Zase situation lock, to je bomba. Ne, já teďka nemám náladu na situation lock. Kde máme flotily? Je naše hlavní flotila. Hlavní flotila už dorazila na Omikron. Druhá flotila míří na Birzun. A já jsem chtěl mezi tím na Gellard. Tady potřebuji postavit.
potřebuju osvobodit, to je hrozný, on je všechny zotročil, ten Parchant. On je všechny zotročil. Ne, kde to je ta planeta? Tady Kutel. No. Zase. Inaktivní budovy. Tak, anomálie. 35%. Ostrus, 35%. Ha, 89 let je ostrusy. Tak, to riskneš. Třeba to bude tvoje poslední akce. Tyjo, tak ten peč mi to tady totálně ale všechno rozdrbal. Ach jo. Další destroyer na Zarymu. Třeba budem stavět taky něco. Tady mám korvety? Nemám tady korvety. Postavím další destroyer. Tak. Já vím, že jsem v mínusu, ale už se to zlepšuje, protože jsem zrušil otroctví. Tak, ti stále odcházej. Ty sektory mě fakt teda ale totálně... No. Jo, jo. Není to úplně vončo, ty sektory. Zvlášť, protože člověk nemá vůbec žádnou možnost, minimální možnost, jak to ovládat ten sektor. Kolik máme lídrů? 12, máme plno. Admirál Tron, jak to, že Admirál Tron je volnej? Teď Admirál Tron je na planetě, na flotilie. To taky nějak zlobí. Ach jo, všechno to zlobí. Pomoc. Proč je to zabagovaný všechno? Co je tohle co za flotilu? Au, to je husko flotila. Ne, to je jenom konstrukční loď. Ne, počkej. Je to naše. Science ship tady. Jo, dobrý. Naše flotila teda dorazila. My ji pošleme semhle, protože jakmile sem něco vstoupí do systému, tak to přitáhne ta defenzivní platforma. To je super. Failure. Škoda. Tak, tady se nám to staví, to je fajn. Tak. Šup, přesun se tam. Tady bychom měli mít už naši další flotilu se formující na Kirillu. Můžeme přidat. To je hlavní flotila. Máme všude další. Na Rumziru je flot. Shite. What the fuck? 2000. Na Baldunu. Asi bude bitva, hele. Protože na Baldunu se nachází, myslím, že hlavní flotila Husků. My musíme spojit naši flotilu. Tady máme defenzní platformu, super. Bude se čekat asi na tuhle tu flotilu. Počkej. Proč jste jeli vy? Vy nemáte jet. Vy běžte zpátky na Dobovskou planetu. Tak. Oh. Tak to bude masakr. Oni přiletnou odsaď. Shit. Jenže on to přitáhne sem. A tady naše flotila.
nějakého prkníka. To bude masakr. Pojďte sem. Ne, tohle jsou transportní lodě. Proč nemůžu, proč nefunguje CTRL? Ach jo. To je korveta samotná tady. Kde je ta flotila druhá? Už tam míří. Shit. A 523 military power. Ty bláho, tak to bude masakr. To bude masakr. Ša. Proč ta flotila? Kde? Proč? Startujte, blbci. Vlajková loď tam je. Research complete. Ještě teďka s výzkumem. S výzkumem na mě tady. Oh, wow. Genome mapping. Oh, ale genome mapping, to není vůbec špatný. Oh, tyhle ty tady zůstanou. This remain. Oh, tyhle ty dva tady zůstanou, to je super. Ale Galacti... Oh, administration. Já bych to potřeboval, já potřebuji influence. Totiž, víte, já potřebuji influence. Oh, wow, co to je? 1000 minerálů, 200 influence. 1080 čas, ty kráso. Empire Capital Complex, to je ta hlavní budova, že opak. A ona generuje influence. Shit. To je strašně dobrý. Tohle je taky dobrý, ale tohle je ještě lepší. Tohle taky není špatný, ale tohle. Faj. Dobrý. Darilian to musí vyzkoumat. Tady. To bude docela masakr. Ne, počkej, oni letěli na okon. Oni nás přechcali. Spojte se. Jedeme. Musíme počkat, ale kam oni pojedou totiž. Kam jedou? Station under attack, další konstrukční loď, jo, jen si je posílej. Dobrý, oni jenom cestujou přes náš systém. Spojení megaflotily Kirlianského domínia. Megaflotila bude spojena. 3400. Shit. My jsme ztratili, sakra. Oh, fuck. Jedeme na domovskou planetu. Můžeme někde postavit ještě energy? Nemůžeme, co? Sakriš. Dexalonu. Můžeme postavit energy něco? Tady můžeme postavit energy. Tady je energy. Mám nějakou populaci volnou? Mám populaci volnou. Ty běž sem a tady se postaví... Power Hub? Ne, betariánská. Já můžu postavit betariánskou. Já můžu postavit betariánskou. Stavíme. A... Tady máme tu naši transport... Kde máme ty transporty? Tady máme transporty. Ty se muši. Tady máme další destroyer. Flotila míří. Kam letěla ta flotila? Hele, co teďka máme za, v nabídce za vztahy? S Raltekama jsme v mínusu, to je bomba. Počkej, já... Já jsem ve válce. Ale mě to neukazuje, že jsem ve válce. To je na tom to nejhorší. Vztahy. Obadinové. Jo? Já mám být s nima tady ve válce, ale nejsem. Ach jo. Huskové, jak jsme na tom s Huskama? Co se síly týče, kde jsou Huskové? Tady Husko, ekvivalent. Receptive.
Huskové jsou najednou se zajímají o bližší vztahy s námi. Wow. Tak já nevím, jestli je to nějak jakoby podivně udělaný. Jestli, že oni nás pozvali do té války, tak jestli ten fakt, že my jsme byli jenom víceméně pozvaní do války, tak ta hra to teda jakoby neukazuje v těch diplomatických ukazatelích, což je blbost. Což by měli napravit teda. Měla by to ukazovat ta hra. A nebo to je bug. Ach jo, já nevím. To je na tom to nejhorší, že prostě netuším. Na Romziru se bude to, na Romziru se bude formovat další flotila, když tak. Nejsou tady nikde. Ne. Jo, to je zase ten cestující les. Furt studií. 350 Society Research. Krásné. Krásné, nádherné. Nevím, co teda s těma energy kreditama. To je taky krásné, zajímavé. Tady ten bug je asi furt zabugovaný, ten systém. Taky ukazuje, že jsme... Ale tady je flotila. Ne. Je tam flotila. Oni tady mají planetu, mají tady spaceport. Nemají tam žádnou platformu defenzní. Ale můžeme zaútočit teda. Počkej, tady je válka. Jo, tady to je. Ale tam to prostě neukazuje v diplomacii. To je prostě demence. Ach jo. Čím dál tím víc mi přijde, že ta hra měla být možná spíš v early access, než úplně takhle vydaná, vzhledem k tomu, co všechno ještě dodělávají. Budiš. Hele, co se tady děje? To jsou vědecké lodě. Iknurval je totiž taky ve válce. A Iknurval bojuje? Iknurval? Nebojuje ještě nic. 7 wars, ale jsme zatracený kirlianský dominium. My to rozčísneme. Jdeme na to. Jdeme to rozčísnout a bude. Bude aspoň sranda. Protože takovéhle plácání tady to mě nebaví. Protože ta hra ani pořádně neví, co se děje. A já už vůbec ne. Transportní lodě, dobře. Ale počkej, to zapauzujeme a pošleme je sem, ať se spojí. Tak, system survey complete, kde jsem survejoval systém. Jo, tady jsem survejoval systém. Takže Ukira by mohla s Ostrusem kam? No, tady jsme toho vyzkoumali už hodně, tady je planeta zase nějaká zajímavá, ale můžeš sem třeba. Tam bylo ale nebezpečí, pokud si pamatuju dobře. Tak, pustíme to, uvidíme, co se stane. Stane se to, že naše flotila sem dorazila. 3400 military power. Doufám, že na nás nezautočí kombinovaná síla Husků a Obadinů. To by bylo docela špatný. Možná bych mohl přesunout naši flotilu na Hajdum. Na Hajdum a Birzun. Protože na Birzunu mají aspoň nějakou ochranu. Jo, sakra, my máme poškozenou loď. Já jsem ji měl ještě upgradeovat a opravit do prkínka. To je špaténka. Nic, zautočíme na ten přístav. Vyhlášení války.
Ježíš, Kvesibor nás zve do války proti Shaptak Galactic Union. Sorry, ale nemám na tohle teďka opravdu myšlenky. Jsem ve válce s dvouma národama. A... Počkej, jak to, že oni můžou takhle... pálit z takový dálky už? Co mají za zbraně? Co mají za zbraně? No mají nějaký hustý zbraně, který nás ostřeluje už z dálky. A ty naše lodě, těm to trvá teda pekelně dlouho, než tam dojedou. Research complete. Ohohoho. Super. Super. Počkej, to se... Oh, unlocks cruisers. Budeme moct mít cruisery. Tyhle ty tady zůstávají, protože jasně, oni tam zůstávají proto. Víte proč? Protože jak jsme bojovali si Knurval a ty trosky jsme zkoumali, tak my jsme vyzkoumali část těch technologií, proto tady oni zůstávají, protože už máme jakoby částečně vyzkoumaný. Engineering facility, no to teďka asi úplně ne. To by bylo rychle tohle teda, ale... Maintenance 2 a ještě to potřebuje influence, na to nemáme, zkoumáme tohle a bude. Disruptory pálej. Myslím, jak nemá žádný štíty na té základně. Dobře, to jsme... Jak vypadá ta planeta? Nemůžeme, co? Not surveyed. Hele, totální válka. Zničíme jim... Oh, počkej. Ne. Kam letěj? Ne, počkej, zastavte se. Ty letí zase sem. Co oni mají za pohon pro boha ty huskové, že takhle lítají? To nemají jako my. Oni letějí z Hajdumu až do Irvolta? To je docela masakr. Pojďme, pánové. Jdeme to ničit všechno tady. Hele, a teď najednou už mám zase 14 energy kreditů. Jo, on se postavil asi ten, že jo. On se asi postavil ten Betarian, ta elektrárna betariánská. Tak, Hostile Fleet Engaged. Ne, to bude otravný, ty souboje, to bude otravný, protože oni můžou střílet z takovýhle dálky na nás a oni než tam ty naši dojedou, tak to bude trvat vždycky. Shit, to je šílený, ach jo. Dobře, zautočte na tohle, to už utočíte automaticky. Asi pojedeme hnedka na tu. Zase. Já nechci Kdo je vůbec Shaptak? Počkej, kam... Kdo je vůbec Shaptak? Hele, jeďte na Odaku. Já jsem ztratil něco, sakra, já jsem ztratil nějakou loď do háje. Teďka spíš jít zpátky a opravit. A nebo letět dál. Letíme dál. Co je Shaptak? Kde jsou Shaptak? Tady jsou Kvesibor a tady Shaptak. Shaptak ale jsou... Ne, Kvesibor byli nejsilnější jedni. Shaptak Galactic Union. Co jsou zač? Shaptakové. Shaptak. S tím máme blbý vztahy, mají Holy Windar, Defense Pact, Equivalent a Kvesibor jsou, ty byli silnější, superior, no jasně. Pánové, ty vole, já bych s váma šel, ale já musím prvé se dostat přes tyhle ty šmejdy, to jen tak jako nejde. Víte co, si nemůžem dovolit takhle, jen tak tady lítat. Knurval tady zkoumaj. To je další věc, kterou mají mít.
Vazal, vzhledem k tomu, že je pod náma, všechno, co víme, víme my, nebo měli bychom vidět, tak jakmile zkoumá nějaké systémy, my bychom to měli vidět taky, co to je za systém. Ha! Ha. Normální rychlost. Nechci s váma do války k nikomu. Tak se tam přesuň, ale. Spojte se, pánové. Kolik vás je? 409. Hele, kde máme nějakou science ship? Až tady, jo. Při až tam. System survey complete. Hostile fleet engaged. Hostile fleet. Nic tady není. Tady mají tu červí díru. To je... Jasně. Zautočte na to. Zničíme všechno, co nám stojí v cestě. Tak, postupně se tady dopracujeme až k Obadín. Planeta Obadín. Co to je za planetu? Arktik. Wow, to nebudeme moc. 11 jídla mají. Tak, teďka když aktivně útočíme, změnilo se to zobrazení, že jsme ve válce? Nezměnilo. My formálně nejsme ve válce. Ach jo. Dobře. Kdo povýšil? Darilian. Super. Super. Tady ale nic není. Jedem sem. Tam nemají ani spaceport. Oni tady nemají ani spaceport na téhle planetě. Já prvé chci najít tu jejich flotilu a pak až budeme moc nějakým způsobem... Zase chyba. Útočit na ty planety. Dobývat je. Kolik máme war score? 12. Jsou taky malý bitvy. Jo, my jsme přišli o loď tady vlastně. Taky blbý, že tady nepíšou, o co jsme přišli. Zase. Ne, už vyhlásili válku sami na ně. Už na ně sami vyhlásili válku. Já mám taky neblahý pocit, že ta obadinská flotila je někde tady. Jo, tam bude někde schovaná. Co naše... Tady, počkejte, tak musíme tady začít zase tak něco dělat, protože... Po tom fiasku s těmi otroky, to bylo fakt jako... Já bych měl toho guvernéra asi vyhodit, nebo já nevím. Ale... Tak nějak nedodržoval příkazy, který dostal z domácí planety Kelianského Dominia. Proč vy migrujete? Vy nemigrujte. Co tady? Naše nejnovější planeta. Naše nejnovější planeta celkem. Pomaličku, polehoučku jde. Spaceport jsem tam postavil, výborně. Takže tady postavíme orbitální hydroponickou, ať pořádně roste populace. Flotila dorazila sem, tady bude útočit na tohle. Paráda, podprostorové senzory. Rychlost. Jo, oni to, no to je taky asi součást novýho peče. Red Crystal Capacitator, Recharge Thrower, 1832, to není špatný vůbec, ale 1832. To je lepší než Plasma Thrower. A já potřebuji tohle taky.
Co je z novin, z těch, kterými zmizejí? Tohle není špatný. Tohle teďka nepotřebuju. A power plant by se hodila. Ale já potřebuji trošku upgradeovat naše vojenské technologie. Tohle to není vůbec špatný. To je v podstatě jakoby proti raketám obrana. Tohle potřebujeme, abychom využili ty štíty nový. Zefram to musí vyzkoumat, co nejrychleji to půjde. Tak, co naše útočná flotila? Útočná flotila útočí. Akorát stále nemá víceméně na koho útočit, protože jejich... Hele, počkej, co to tady je? Konstrukční loď. Protože jejich hlavní síla není nikde k nalezení, někde se schovává. Huskové tady furt přelítávali, ale teď fakt nevím, kde jsou. Tady jsou. Ne, to je jenom vědecká loď. Kde jsou Huskové? Ale prdlajs. Kde jsou Huskové teďka? Máme o nich nějaký informace? Ví rozvědka, kde se nachází Huskové? Co je tohle za planetu? Počkej. Jak to, že to... To není planeta. To je jenom Frontier. Outpost. A jak to, že nemáme o tom informace tady? Jak to, že tady nejsou senzory? Ignurval se snaží něco skrýt nejspíš. další destroyery postavíme. Možná bych mohl upgradeovat spaceport asi. Co se děje? Zemřel. Guvernér Dakalenex zemřel. Kdo to je, guvernér Dakalenex? Počkej. Oh, na Dexalonu. Oh, shite. Přiřadíme novýho guvernéra, asi musíme narekrutovat někoho. Minus 20% cena, minus 20% čas, 15% tok, lirpo. Tohle dáme, to je takový trokaxek. Ten se tam hodí. Happiness plus 2, minus 6. Dobře, tak. Debris analyzed, nic tam nebylo. Tady je, ne, to je ta vědecká loď. No, budeme muset hledat v příštích dílech flotilu Obadinů a flotilu Husko. Teda pokud jí Raltekové nezničili, ale nezničili, to by se projevilo na skóre. A oni zatím... Vidíte to? Počkej, to se dá použít, tahle informace. Odaka Aliram. Kde jsou systémy Odaka Aliram? Tady je Liram. A tady je Odaka. Takže na Liramu. Možná to byly jenom možná zase nějaký vědecký lodě, konstrukční lodě, který přišli, Raltekové, protože oni tam přišli o nějaký lodě, ale to byly asi zase, tady bude stanice nějaká. Možná tady jsme ještě nebyli. Uvidíme. Musíme to vyzjistit. Tady jsou Crystalline Entities. Ne, prostě jejich flotily jsou k nenalezení. Oni udělají určitě nějaký hnusný přepad někde. A to nebude pěkný. Sice bych rád kvůli tomu rozdělil flotilu, abych měl aspoň nějakou šanci se bránit, ale rozdělit flotilu je blbost. Protože pak nám ji můžou zničit snadno. No nic, helejte se. To je pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze Stellaris. Kde se rozjíždí nová válka. Už jsme to zničili. Kde se rozjíždí nová válka, my míříme na Liram, kde byly zprávy z bojů. Tak uvidíme, co se tam nachází. A jo, já se budu těšit na příště.
Tak čau.